Pana Chlupa z firmy 2VV o jeho prezentaci. Dobrý den. Tak můj příspěvek se zabývá správnou distribucí čerstvého vzduchu ve školní třídě s použitím našich větracích jednotek s názvem Whisper z pohledu dodržení komfortu těch obyvatel osob v pobytové zóně. Vycházeli jsme z nějakého typického případu školní třídy s rozměrama 10x7,5 na 3,3 metrů s obsazeností 30 středoškoláků plus učitel. Požadavky na větrání vycházejí z metodického pokynu pro návrh větrání škol. Pro tento případ nám vyšlo vlastně minimální průtok 650 kubíků za hodinu. My jsme tady zvolili o něco vyšší průtok, který by nám měl udržet tu koncentraci CO2 někde na hranici kolem 1200 ppm. Pobytová zóna byla uvažována 1,8 metru výška, 4 metru od stěn a požadavky na komfort jsou dodržet maximální rychlost do 0,2 metru za sekundu, v zimě v rozsazích teplot od 20 do 24 stupňů Celsia, s tím, že rozdíl teplot mezi hlavou a kotníky by měl být do 3 stupňů. Pro léto maximálně 28 stupňů Celsia, vlhkost neřešíme, ale hluk by měl mít maximální hladina akustického tlaku ve školní třídě 45 decibel, s tím, že se doporučuje 30 až 40 decibel. Vlastně vybraný řešení toho větracího systému v podstatě spočívá teda v nuceném rovnotlakem lokálním nebo decentrálním větrání samostatných školních tříd. V podstatě bezpotrubní jednotkou, která je vlastně spojená s tím větrným prostorem jako je zatlumená a v podstatě se jedná o větrání směšování. Podobně jako u firmy Atras potřebujeme hlavní výhody tohoto řešení v tom, že v podstatě ta jednotka v podstatě potřebuje minimální rozvody, takže je to elegantně jakoby jednoduché řešení ve srovnání teda s centrálními vzduchotechnickými systémy. Ta jednotka umístěná takhle pod stropem nezabírá užitečné místo, takže v podstatě je to, řekl bych, optimální řešení pro rekonstrukce. Je opatřena ta systémem větrání podle potřeby, ať už nastaveným číslem CO2 nebo časovačem. Je k ní docela jako snadný přístup. V podstatě větrá jenom jeden požární úsek, takže se neřeší problémy s požární ochranou a v podstatě tím, že to je lokální větrání, tak vlastně nedochází k žádným přeslechům mezi třídami v porovnání s centrálním větracím systémem. V podstatě to posuzování pro to optimální řešení probíhalo teda na sérii simulací proudění a sdílení tepla, s tím, že jsme posuzovali teda různé případy vlastně provedení stropů nebo umístění jednotky pod stropem, a buď to teda se uvažoval hladký strop nebo strop se osvětlovacími tělesy, snížený, nesnížený, to znamená umístění jednotky jsme měli 4 případy ve středech a v krajích, ať už delší nebo kratší stěny. A posuzovali jsme i případ izotermního proudu nebo chladnějšího proudu v zimě, kdy teda u jednotky bez dohřevu. Stejně tak vlastně jednotka je vybavená regulací průtoku, to znamená posuzovaly se i různé úrovně větrání, jak ten obraz proudění v té učebně bude vypadat s různými průtoky. V podstatě z těch simulací nám vyšlo optimální řešení, vlastně umístění té jednotky ve středu delší stěny té učebny, s tím, že v podstatě ten obraz proudění vypadá tak, že primární proud vzduchu, který vychází z jednotky vlastně pod stropem nějakou rychlostí kolem 2 metrů za sekundu, v podstatě zpomaluje, je vlastně pomocí Oakland efektu se drží pod stropem, naráží na tu protilehlou stěnu, tam vlastně se rozprostírá vlastně po celé ploše té protilehlé stěny a pomalým protiproudem se vlastně vrací přes tu pobytovou zónu vlastně zpátky vlastně k ocelovacím
kórum té jednotky. Tady je možné vidět nějakou hranici toho proudu na pokles na rychlost 0,2 metru za sekundu, to znamená, je tady vlastně vidět oblast vlastně těch vysokých rychlostí, které by neměly být v té pobytové zóně, což tady teda dokumentuje ten obrázek. A ten obrázek vlastně trajektorie těch proudnic je v podstatě dokumentuje to, jak v tom prostoru teda dochází k té distribuci toho čerstvého vzduchu vlastně v celém tom objemu té třídy. Vidíte, že vlastně ten primární proud vlastně pod stropem vlastně se distribuje ten vzduch vlastně ať už teda do stran, tak k podlaze a vlastně vrací se vlastně takovými jakoby zpětnými proudy zpátky do té jednotky. Co se týče posuzování provedení toho stropu, tak zde jsou dva případy hladkého stropu bez světla, kdy jednotka je teda usazená pod tím hladkým stropem. A toto je případ, kdy vlastně ten strop je usazený osvětlovacími tělesy, které samozřejmě nějakým způsobem trošku zpomalují ten primární proud vzduchu, nicméně pořád jako ten rozdíl není nějaký závratný, prostě pořád ta pobytová zóna je v oblastech těch nízkých rychlostí proudu. To znamená, osvětlovací tělesa pro tento případ nehrajou nějakou výraznou roli. Důležitější je zmínit se teda o správném umístění jednotky. Tady vidíte nějaké 4 obrázky, které dokumentují v podstatě případ, kdy jednotka je umístěna ve středu delší stěny, anebo ve středu kratší stěny, nebo v krajích těch místností. Závěr z těch simulací prostě vychází ten, že umístění té jednotky v rozích prostě není vhodné, protože vlastně ta odlehlá část té učebny v podstatě tam nedochází k nějakému intenzivnějšímu provětrávání. To znamená, preferujeme to řešení umístění jednotky ve středu té místnosti a nejlépe ve středu té místnosti nebo ve středu té delší strany té místnosti. Z pohledu teploty toho přívodu, to znamená, zde tady vidíte vlastně případ, kdy je izotermní proud přiváděný pod stropem a chladnější proud vzduchu, uvažován teda pro zimní extrém o 7 stupňů chladnější, než je teplota v místnosti. Vlivem teda toho, že chladnější vzduch je těžší, dochází vlastně k mnohem dřívějšímu odtržení toho proudu od stropu a vlastně už vidíme, že tady v té části nám vlastně ta hranice těch 0,2 metrů za sekundu zasahuje do okraje té pobytové zóny. To znamená, pro eliminaci tohoto efektu doporučujeme teda používat jednotky v ohřevém vzduchu, nebo možná lépe natočit ten proud oproti stropu tak, aby vlastně měl větší dosah a ty oblasti těch vyšších rychlostí v té třídě byly mimo pobytovou zónu. Zde jsou srovnány 2 případy, kdy jednotka je umístěna pod hladkým stropem s osvětlovacími tělesy, anebo je částečně zapuštěná do podhledu. V podstatě na obraz proudění to nemá nějaký výrazný efekt. Ano, v případě, že ten otvor té přívodní výústky je umístěný blíže pod stropem, ten Coanda efekt mírně zvyšuje dosah toho proudu, nicméně nějak dramaticky nám pořád tady vidíme v této oblasti, že nám ty vyšší rychlosti ovlivňují část té pobytové zóny. Z tohoto závěru teda vyplývá to, že je docela vhodné natočit vlastně směr toho proudu z pozice teda paralelně se stropem do pozice mírně proti stropu, tady v tom případě o 10 stupňů. Takže vidíme, že pro ten případ toho neizotermního proudu tady v té oblasti nám ty vysoké rychlosti zasahovaly do té pobytové zóny, zde už se vlastně ty pobytové zóně vyhýbají a pořád se jedná o jednotku bez dohřevu, to znamená, nemusí být použitý dohřev. Tady jsou obrázky rychlostí, zde obrázky teplot.
Co se týče těch teplot, tady vidíte trajektorie teda přívodu čerstvého vzduchu se zobrazením teplot, to od nějakých 15 do 24 stupňů Celsia. Je tady vlastně ta teplná ztráta větráním je pokryta tady těmi 3 otopnými tělesy, kde vidíte i ty konvektivní proudy tady vlastně z těch těles, jak interagují vlastně s primárním proudem z té jednotky. A v podstatě ta pobytová zóna, je vidět, že v té pobytové zóně ty teploty jsou relativně velmi dobře vyrovnané. Jo, to dokumentuje následující obrázek, kdy tady je řez vlastně tou místností se zobrazením teplot v úrovni kotníků a zde v úrovni hlav, kde teda ty rozdíly těch teplot jsou mezi 1 až 2 stupni Celsia. To je to, což znamená, že je splněno to kritérium do těch 3 stupňů Celsia. Zde je zobrazen efekt vlastně toho proměnlivého průtoku vzduchu, kdy jednotka fouká na čtvrtinu svého výkonu, 250 kubíků za hodinu, pak teda na polovinu, na 3/4, anebo nějaký svůj maximum, což je nějaký boost režim. A zde se ukazuje to, že vlastně v případě těch velmi nízkých průtoků vzduchu prostě ta jednotka, když je umístěná na kratší stěně, není schopná provětrat velmi dobře tu místnost a v podstatě ta oblast pod jednotkou zůstává neprovětraná. Z tohoto důvodu doporučujeme nastavit tu minimální úroveň toho průtoku na nějakou vyšší úroveň, třeba na 50% jednotky, tak, aby větrání ty jednotky třeba v režimu podle potřeby probíhalo více nárazově, tak, aby ten prostor se provětrával prostě intenzivně v celém objemu a nejen v nějaké části. Zde na závěr už něco málo o těch našich jednotkách. Vlastně filozofie těch jednotek byla v tom zkonstruovat jednotku jakoby velmi tichou, to znamená na nominální průtok maximální úroveň nebo hladina akustického tlaku ve vzdálenosti 1 metr ve filtru a 35 decibel. Toho jsme dosáhli speciální konfigurací komponent v té jednotce, akustickou izolací, použitím labyrintových a voštinových tlumičů. Má jednotka pracuje s nízkými rychlostmi, to znamená s nízkými tlakovými ztrátami, což taky ovlivňuje i tu hlučnost. Jsou použité úsporné radiální ventilátory s EC motory, minimální suchá účinnost rekuperace 80% až 90-95 podmínek. Jakoby jednotka je konstruována jako kompaktní plug and play s nízkou zástavbovou vejškou, cenově dostupná, vzhledná, přívětivá. V podstatě jedná se o řadu jednotek ve 3 velikostech, 400, 700 a 1000 kubíků za hodinu, což v podstatě jmenovitý průtok je zhruba 75% celé dispozice té jednotky. Jednotky jsou vždy s elektrickým předehřevem, buď bez dohřevu, s elektrickým dohřevem nebo s vodním dohřevem. Řízení je na výběr buď to nějaká jednoduchá, prostě basic regulace, nebo vyspělejší komfort regulace s nastavením CO2 čidlem, s možností napojení na vyšší systém řízení, buď to ta provedení jakoby holá, bez nějakého vzhledového krytu, nebo se vzhledovým krytem. Výrobní společnost BVV na českém a slovenském trhu zastupuje